Čau lidi, v dnešním díle se budeme bavit o brandingu, o budování značky a jaké specifika vás potkají, když budete tvořit nějaký nový projekt nebo nový produkt. A teďka nevíte, jestli pro něho vytvořit novou webovou stránku a budovat značku tomu produktu nebo té službě, anebo tu službu zahrnout do té svojí nabídky pod tu stávající značku, kterou máte. Rozebereme si různé varianty, není na to jednoznačná odpověď, proto možná je tolik dotazů na toto téma a zkusím vám v tom udělat jasno. Sledujte dál, zeptej se Filipa. Na začátek vám ukážu takový hezký vizuální příklad. V případě, že chcete vytvořit nový projekt, ale nechcete, aby byl nějak spojovaný s tou vaší značkou, z nějakého důvodu. A já vám řeknu i ten důvod a řeknu vám i to provedení. Takže si představte, že máte vodní hladinu. Na té vodní hladině máte lodičku. No a ta vaše lodička je ta vaše hlavní značka. Ten váš brand, který je ten jako ten nejlepší, ten nejkvalitnější. No a potom máte kotvičku, která je někde dole a za tu kotvičku zaháknete ten produkt. No ale ten produkt nepůjde vidět na té hladině. To znamená, že nebude spojovaný s vaší značkou. Budete ho mít vy, ale budete za sebou táhnout pod tou hladinou, takže nebude vidět. Toto je jenom takový krátký příklad toho, co je tady tahle káva. Co byste řekli o tady této kávě, když ji vidíte? Jihlavanka. Kde se vyrábí třeba? Nebo odkud pochází? Jakou má tradici? Můžete z toho obalu něco takového vyčíst? Můžeme třeba říct, že pochází z Jihlavy, když je to Jihlavanka, proč ne? Tady vidíme dokonce obrysy. Nejspíš Jihlavy. Jihlaváci a Jihlavanky budou vědět. No a tady vidíme poctivá káva, můžeme si vzpomenout na tu reklamu. Když jsem v mládí přemýšlel, co budu dělat, tak marketing byla jasná volba. Staročeská směs. Mně to přijde, jak kdyby to byla nějaká pražírna kávy, která je v Jihlavě už několik let. Chybí mi tady letopočet ještě teda, jo? Aby to ještě uzemnilo tu tradici. Vypadá to jako lokální káva, která je vytvořená lidmi z Jihlavy nebo nějakou firmou z Jihlavy. Takhle to na mě působí. A tohle je přesně to, co chtějí, abyste si mysleli. Tuto kávu vyrábí Chibo. A zjistíte to jenom na zadní straně, malým písmem. Tam se běžně nedíváte, když se na vás ten produkt směje z regálu. Proč tam nemají napsáno Chibo velkým a Chibo Family Jihlavanka nebo Chibo Rodina? Rodinná káva. Proč to tam nedají? Proč tam nedají to Chibo? No protože by poškodili ten brand toho Chiba, který má vyjadřovat jako nějakou lepší kávu. Já vím, že jsem Karel nebude souhlasit, jo? Že to není žádná lepší káva, ale oni to tak myslí. Jo? Oni to tak prezentují, že to Chibo by měla být jakoby to dražší, taková ta lepší káva. Jo, taková ta lepší káva. Máte tam ty reklamy, jak tam dávají ty ruce nebo tu lopatku do toho pytle s tou kávou, jak se tam sype, jo, jak to tam sbírají, jak se usmívají u toho, jaká krásná práce to je to sbírat. Takže tohle je jako Chibo, to je značka Chibo. A oni cílí na jinou message, jinou marketingovou message, je tam jiný appeal. Ten produkt je jinak pozicován na tom trhu. No a aby mohli konkurovat na tom poli těch lokálních káv, těch levnějších, takových těch poctivých káv, tak to udělali velice chytře, proto to moc rád dávám jako příklad. Oni tu Jihlavanku, oni proměnili ten obal, že je to káva čistě lokálního charakteru. Protože kdyby tam dali Chibo, Jihlavanka, tak už to nezní tak lokálně, že? Ale takhle to zní velice lokálně. A je to přesně ono, to, co jsem dával ten příklad té lodičky. A teď si můžeme do toho obrázku dosadit tu pravdu, která tam je. Ta lodička, ta vlajková loď, je to Chibo. Je to káva Chibo, Family, nebo tady tyhle druhý káv.
No a potom ta kotvička, za tou kotvičkou je zaháknutá ta jihlavanka, která je taková neviditelná, moc se nespojuje s tím hlavním brandem, ale je to takový subprodukt, který se komunikuje ale úplně jiným způsobem než to Chibo. Takže tohle byl takový krátký příklad toho, jak se dá ten brand rozdělit v případě, že to dává smysl a že je to navíc jako prospěšné pro vybudování nějaké klientely, aby se nespojovala ta vaše nová značka s tím vaším brandem hlavním. Pojďme si říct variantu, která může vzniknout, když vytvoříte projekt, který pořád budete dělat vy jako osobní značka, ale bude to mít jiné zaměření. Jako například jste mohli vidět můj příběh se Zlatokopkou. To je taková věc, kterou jsem tam vložil, taková možná oddechová. Není to vyloženě marketing, že jo? Je to prostě nějaká situace, životní situace. Mohlo by být speciální webová stránka nebo na takovýhle videa nebo nový YouTube channel, kde bych právě mluvil o svým jako životě a tak a co se mi stalo a různý příběhy. Já teda běžně tady tyhle věci ventiluju na Facebooku, takže já nemusím na tohle speciálně vytvářet nějakou YouTube stránku. Ale pokud máte nějaký projekt, který se jako přímo vymyká tomu plánu, který tato show má, což je marketingová strategie, sociální sítě, SEO, psychologie, prodeje, tak je to věc, která se jako vymýká, nezapadá do ani jednoho z těch čtyř témat. Takže se hodí k tomu, aby se oddělila. Je to z důvodu toho, že když já přijdu semka na YouTube channel, tak mám jenom tu jednu hlavní stránku. A když přijdu na zsf.cz, tak tam je taky jenom jedna hlavní stránka. A když na té hlavní stránce uvidím jako první nějakou nesouvisející věc, tak najednou já jako nově příchozí nevím, co ten Filip vlastně tam dělá. Když mluví o marketingu, že to je nějaká marketingová show a on se tam baví o nějakých zlatokopkách nebo on tam dává tipy, jak balit holky třeba. Jo? Nesouvisí to s tím tématem. Potom je vhodný to oddělit. Můžete pořád budovat svoji osobní značku. Třeba Doug Polk má YouTube channel na krypto a má YouTube channel na poker, protože je to hráč pokru. A rozdělil si tyhle dva světy, oddělil na dva různé channely. Na obou je pořád on, je to pořád osobní značka a víme, že dělá tyhle dvě věci, ale je to úplně jiná cílová skupina, takže tam se to hodí oddělovat. Je to v podstatě taková deštníková značka, když máte svoje jméno jako to hlavní a pod tím je podtitulek, který vlastně se skupuje nějakou určitou zájem určité cílové skupiny. Když budu chtít odebírat Doug Polka, tak mu dám odběr na tu věc, která mě zajímá. Když mě zajímá poker, tak mu dám odběr na ten pokrový YouTube channel. Nezajímají mě třeba kryptoměny. A nebo naopak. Sice nejsem Donald Trump, aby jsem si mohl dovolit, že moje jméno bude někde zaznívat prostě na čemkoliv, a i když ho dám jenom na budovu, že to bude hnedka jako echt věc, a i kdyby udělal Trump pizza nebo Trump Monopoly a takhle, což existuje. Trump pizza myslím neexistuje, nebo nevím. No a teďka, jak to udělat, když chcete dělat úplně nesouvisející produkt s tím, že už máte vybudovanou nějakou značku. Tak například, já to řeknu na svým příkladu, mám Zeptej se Filipa show, což je marketingová show a jsem tady jako za marketing a jsem Filip Novák. No a co kdyby mě napadlo, že si udělám třeba rozvoz pizzy. Udělám si nějakou pobočku s pizzou, začnu rozvážet pizzu. Je chytrý dávat Filip Novák nebo Zeptej se Filipa pizza, jako to vůbec nesouvisí. A proto tam bych vytvořil úplně novou značku, úplně novej název, nebo Filip Pizza třeba, pizza u Filipa, klidně, ale nedával bych tam žádnou asociaci jako Zeptej se Filipa show nebo něco takového. Samozřejmě jo, nějaký showman by to mohl udělat. Ale proč by někdo, můj zákazník, který si tam jde pro pizzu, což je úplně diametrálně jiná cílová skupina, ale samozřejmě se překrývají taky, tak proč by to mělo benefitovat ten biznis, že jo, to je ta pizza, jo, nedělá nahoru ten člověk marketingový videa, jo, aha, on dělá i pizzu, jo, takže je to takový trošku divný, to toho zákazníka nezajímá, že ten člověk tam dělá někde marketingový poradenství. Oni chcou koupit dobrou pizzu a chcou si zapamatovat jednu značku. A ta značka by měla symbolizovat dobrou pizzu, kvalitně upečenou, rychlé dodání,
a tak dále. Takže tohle jsou ty hlavní principy toho brandu. Když se do toho mixuje něco dalšího, pátý přes devátý, to je něco, jak když kočička a pejsek vaří u dort. Jo? Když to začnete míchat do sebe. Není to dobrý. Prostě je dobrý být specialista v jedné věci, protože někdo, koho nezajímá marketing, tak si nemusí, to vůbec není žádný bonus k tomu, jo, k té pizze. Takže specializovat se a vypadat jako specialista, když uděláte novou značku, máte potom taky tu výhodu, že najednou vypadáte, že neděláte nic jiného, jenom tu pizzu. Soustředíte se jenom na ten jeden produkt, který děláte dobře. A to je dobře, protože to chcete, aby zákazníci věděli. Když vidí, že děláte milion dalších věcí a máte několik jiných značek, které spolu vůbec nesouvisí, tak to z vás nedělá toho experta. To zase jste teda mravenec, který dělá všechno. Při nejhorším brouk pitlík. Takže to by bylo pro dnešek vše. Já se budu těšit na další pátek a mějte se krásně. Ahoj.